Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás u třetího dílu ze hry The Infected. Tak já jsem tady ještě večer něco pracoval, máme teda čtvrtý den, duben jaro, za chvilku začne být hits, vyrobíme si čapku trošku, něčím se začneme odívat taky. Já i zase těch klacků tady, tak já jsem tady teda chvíli večer pracoval, nějak jsem zpracoval to maso, co jsme získali z toho medvěda, nějaký se i suší, nadělal jsem tady spoustu prken, nějaký další zásoby máme. Udělal jsem se jako dvě ty pochodně, krásně nám tady šajní, takže pohoda. Tady tavím, už teda přibyla tady další čestka. Já už tam i ty olovnatý rudy, ať si to děláme ty ingoty, třeba za chvilku ty poličky. Proto bych chtěl začít už pomalu tyhle stavět ten můj základní, nebo ten pořádný barák, který bude mít někde tamhle teda. Ať to tam rolu začnu rozkládat a tak. Ať to netahám. No a jo, tady mám teda ty sušený ryby, to maso vařený, no, to je peklo. A tady máme ještě ostatní zbytky, asi vezmu k sobě nějaký vlákna, protože jsem koukal. Teď nevím, ty, já doufám, že na ponku se dělá, snad to radši podívám pro jistotu. A aspoň jediný, co můžu zatím je čepice tady, jo, na ponku, 8 vláken. Trošku horko, za chvilku začne bejt, že jo, už teď je 24 stupňů, teda aspoň tady vevnitř. Tak si vezmu aspoň tu, vyrobím, to je jediný, co zatím můžeme vyrábět z oblečení. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, co tam bylo? Tam něco skočilo. Jo, pro vás, jasný. A pro vás bylo třeba na spejky, tak já začnu pomalu vyrábět ten koukel. Za chvilku začnu chodit tam bíci, tak ať se tomu začneme bránit. Ty tam teda, vždycky tam bylo v nastavení, jakože první den jste si mohli nastavit, začnou chodit, teď tam zmizelo. A je tam, že po třech dnech jsou ty hordy, tak ale teď noc nic nebylo, tak snad dobrý, no uvidíme, kdy to začne. A, tak, čapku mám na sobě. Počkej, tady vlastně. Jo, čapka na sobě, super, zbroj nám trošku přibyla. To bylo zatím klesá, no venku takový hit ještě úplně není, no uvidíme. Chtěl jsem se teda vydat do té jeskyně, zítra jsou nějaké věci, co potřebujeme na ten sakryšek, jak se mu říká, extraktor. Jestli kobalt, měď nebo hliník bych rád zjistil, no, zkusím tam něče kopnout zase. Či třeba 8 prken, 8 hřebíků a ingoty, jo, no dobře, já to vezmu s sebou. Tak, tady si akorát, já nevím, zbavím toho posledního, co ještě u sebe, tam ty šutry, co už se mi nikdy nevejdou. Tak, dobrý. Počkej, no tak, tady ty ingoty vezmu všechny, asi si to teda utáhnu. 8 hřebíků, jo. Dobře, 8 hřebíků tam bylo. Tak. Čekej, vlákna mám tady. Čeho to už v nějaký poličky tady a tak. Jo, vezmu 8 prken. 2, 3, 4, 5, 6. Ne jo. Čekej, tak takhle prostě položit. Tak. Čekej, ho tam překáží. Jako, ne, dobrý, jde to tam tak. Čekej, máme na ležáka, aby tam mohl jít, ne? Ty prkrát, co vezme to ležáka? Raz, dva, tři, vezme, dobrý. Pohoda, no a zbytek vezme ingoty teda, no, co poberem. To aspoň až nem rozjíždět, no, ale to potřebuje olej, ne? Mimochodem, nebo něco, aby to jelo. Nějak napadá zase, já už jsem zase z toho vyšel ze cviku, ne? Pff, počkej, umíš si dále předměty další, tak nepanikař. V jeskyní, který tady píše, ale myslím, že se tam dává nějaký olej a do pytle. Tak to je všichni olej. Třeba bych chodit vám víc, jenom můžeme tam zatím začít stavět, že jo, všichni kvůli, jak to rozjedeme, zjistíme to nějak. Takže já jsem nějak prázdný, teda, jo, ty ingoty jsem chtěl. Tohle si ještě ulevíme. Kašku máme váhu, dobrý, pohoda, furt, pohoda, cajk. No doufám, že se narazíme na medvěda někde. No jako snad doufám, že jo, protože potřebuji tu druhou kůži na ten toulec. Jinak, jo, asi potřeba to, ty vole, nevyrazím, už bude večer, tu pochodeň. Dobře, já tady nechám jeden, ještě, počkej, ten je pět. Dobře, já tady nechám ten, no ty vole, radši ne. Nechám ten horší, tak to už asi potom zlikviduju nebo něco, tak vezme tohle. A jdeme směrem k jeskyni. Jo, slepici jsem chtěl. Budou velikonoce, ať máme vajíčka, co? Ať si můžu obarvit. Počkej, ukáž, trfím jí. Ne, zrovna jsem ty, vole. Já se až nehýbat. Dvej, co mi, kam mi to stěhuješ, ty prkra? Jo. Ne, to je mrcha zrovna. Ne, prkra, klády. Ty, to je silná slepice. Do pytle. No.
Yes. Super gasic. Kde je můj ten? Uštěp. Jo, tady. Tady někde ho viděl. Zvednu uštěp teď. Tak, sklidit to bychom měli v pohodě snad. Ten potřebujeme tu. A jej, máme jednak péra a máme vajíce. Ej, super, než bych třeba na maso zrovna. Syrové kuře. Ej, můžeme si obarvit vajíce. Super. No dobrý, no, ale chtěl si jít hlavně do toho. No, tak ty zase maso, ty co s ním. A tady zatím, no to asi ještě sušení nebude. A tady zatím zanechám, vajíce tady zatím zanechám, když si potom obarvíme, co na tom zídle vůbec. Jako nemám to, no a taky jsem chtěl vlastně cestou potkat nějakou zeleninu, teda no, jsme u toho. Ty péra, tady se můžu nechat už teď tyhle. Třeba zeleninu jako sůl. Tak jdeme, konečně. Tady jsem přemýšlel, kde pak udělám, zkusím udělat nějaký tyhle most nebo něco, aby se nějak líp najížděl k té silnici tady do budoucna. Tak prostě nějaký zvířátko. Stačí, aby třeba radši ovec než zrovna vlk nebo medvěd. A ovec je asi taková bytější, ta prchá přede mnou, no, tyhle. Tady jsem si sebou neměl vzít kárku pro jistotu rovnou. Prvně běžím domů, počkej, někde ta jeskyně nebyla daleko. To je pás se zvířenou, nic. Jo, to byl stín. To je pás za zeleninou, hlavně bych měl nějak koukat. Nejenom já, ta jeskyně, jo, tamhle tím směrem. Ty jo, brambory jsem, ty má to blbě vidět, no, tý vegetaci. Brambory, okurku jsem tady nepotkal, melon, nic takového, vždycky to tady bývalo. Říkají třeba melouny, už teď rostou jenom tam někde v nějakým jiném biomu. To je fakt nic takového. Dýně jsem potkal, kukuřici, dýně, no. Říkej přeci, že tady nebude nějaká zelenina. Kašuj, počkej, tady bude nějaká cesta, jako přímo k tomu, jo. To tak vypadá. Ty nic, ty ani. Jelen. Mýval. Tak se tady hemžilo havětí. Já se tam nějak stížila. Dobrý, no, tak jsme tady u prvního bodu, teda co jsem chtěl udělat. Vezmeme tohle. Tady třeba nic není. Jo, on to moc trpčky nedával, už jsem sem vyhodával. A už nemůžu najít. Kaš. Jako šuty tu jsou, ale všechno ty olovnatý. Dobrý, jak to tam nasázíme, co můžeme. Dobrý, no, tak už jenom 11 ingotů a bude to hotový, tak. To vám krumpáč, že nějak napadá, schválně. To z toho vytlučem. Olovo, zase olovo. Železo. Počkej, železo. Počkej, zkusíme teď tenhle. To jsou fakt, počkej, houbičky si vezmu, se hodí na léčení rozhodě. To jsou fakt prostě. Jak ty balony, z kterých se nepozná, co nejtěžší. Jo, uhlí teda to tady je. Uhlí, mám vzít uhlí, když už jsem tady, asi on nad tím nepotřebuje. Ne, škorpion. Sakryš. Já mám nějaký oštěp tady, kde seš? Dokud tě, jau, tě nevidím, ale jo, tady jsi všechno. Dobrý, no, tak máme maso škorpiona. Čeká, jsem chtěl, ale buší tady to kamene teď. Symbolicky zrovna. Prosím tě, nějaký ty kobal nebo měď. Něco takového. No, tak si zjistit předem. Olovo. Druhý olovo a hlína. Jílno, ty vole. To mi ho vyndej. Uhlí. Uhlí necháme uhlím. Prostě ho předem nezjistím, ty nebo já nevím. Už mám tyhle olova, že si s tím můžu oba dláždit cestu. Ale furt nevím, co tady získáme za rudu. Doufám, že jsem dal na správné místo, dost hluboko do jeskyně. Ty navíc, čekej, co tady to je šutráky, podezřelej. Nebyvala ta jeskyně předtím jinál. A už se pamatuju, už je nějaký pátek, co se tady byl takhle hluboko předtím. Dobře, zkusíme tenhle shooter, něco děláme. Hubiček už máme dost na léčení snad. Cink, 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 tak co děláme? Halo, kámen, ty vole. Kámen. Co já nevím. Počkej. Jo, tam je východ. Aha, to jsem spíš naopak jdu hloubš. Tady vůbec nevyznám v té jeskyni.
Jo, tady se to rozvětuje, no, nějak divoce. Ještě jak nakouknu trošku hloubš. Ty vole, mě se je ztratit. Ty vole, to je divoký, je to divoký, tam jaký světlo. Se mi to zdá. Jsou nějaký balvánky. Každá, tak ještě zkusím tady. Pojď všechny stejně dost, no tady ty schválně. Schválně. Tak si aspoň přinesem olova, no zase. No a zbytek ty bych chtěl spíš věnovat ty už pomalu té stavbě. No, jíl, no, olovo, olovo. Nevíme prostě, co tady budu těžit do budoucna. Se, já, že... A když se podíváte, že nekecám, že tam píšou. Můžu získat druhá kámen. Jeskyní, kde budu získat kobalt, měď nebo hliník. No jasně, v každé jeskyní získat jenom jednu. Průzkumem více jeskyní zjistíš, co v nich může získat. A co znamená průzkum? Železo najdeš žádné jeskyně, no ty jsi jenom venku, jasný. Tyhle, co znamená průzkum? Průzkum, teď proskoumávám. Olovo, železná ruda. Jo, se můžu schovat na, jak se jmenuje, ocel. No dobrý, no tak jde, necháme se překvapit. No to bude asi uhlí. Necháme se překvapit, tyhle, jde, no i když jdem. Jdem. Tyhle těch houbiček, jak to furt sbíral, ale tyhle. Třeba mít něco dělat produktivního dem. Třeba tady úplně farma těch hub. Čekej, no dem. Pravdu. Jo, tak tady nejdem. A do pytle. Už to očí já. Jsem si měl, ne, to jak je? Jsem si měl dělat nějaký ty značky něčím, ale ty nemám křídu. Ježíš, já mám staminu, já jsem hladový. No super. Ke všemu, já jsem si zavadl jídlo. Jsem se to vyžerem nějakou zeleninou. Čekej, tady odchod teda. Nebo ne. Nevypadá to. Do pytla jsem se ztratil. Ty vole, která z těch děr je ven? Tenhle ne, to je dutý, já dutý slepý hlavě. Dej jsem už z toho já tady. Čekej. Tady nic nevede ven, tak tady jo. Nebo a ty tady nevede nic ven, oh, oh. Ještě hlad, ty umřu hlady nakonec. Ty vole. Žijí božný přece. Kde je ten můj extraktor? Tady je všude kamení to, jo. Čekej. Tady? Jo, tady, ty vole, to je nějaký. Tady jsem hloub chodit, to rozhodně nebudu už, ty vole. Jsem, ty vole, ta stamina, to mě zabije. Čekej, zkusím zase terapii, když to tomu nepomůže. Ty houbičky, no, ty jako mě přidávají, ty vole, vlastně, no, co potřebuji, aspoň to zelený tady, co to za sacharidy, vitamíny, já se vás nepamatuju. Dobře, jakých pár snívej, aspoň ty těch 50% vyženem. Tak, dobrý, 10 mých stačí a tím do froty. Tak jdeme, no, tak tady jsme uspěli opět, necháme se hol překvapit, no, někdy do budoucna. Až neděláme ty ingoty, a teď bych rád, ty vole, opravdu, ale... Zvíře jednak, a jednak ty nějakou zeleninu, ty vole, potřebuji semínko, už jsem přemýšlel, že bych měl začít taky sázet, když to půjde. Tam vidím ptáka, no, ty, a to mě nevytrhne úplně. A... Přemýšlím, no tak se dáme domů, že tyhle... Fakt tady není jediný zvíře, to je šuter. Kam ptáku mi přijde? A je do bedvěra, který mě malem zabil už teda. Čekej, co je na mapě pěknýho, když se podívám, kde to jsem tady. No tý vesnice to se zatím asi vyrážet nebudu. To až se trošku tyhle... A to připravím psychicky, duševně, výzbrojově, no tak jdem takhle sem domů. Uvidíme, co najdeme, kolik máme hodin vůbec, poledne, no a začnu nějak ty, aspoň to tam rozkreslovat, jak bych si to přestoval. Ty, já jsem úplně v pokuši, já vím, že pak to vypadá hrozně ta hra, ale jako snížit si tu vegetaci, ať vidím ty, já tu zeleninu nebo tak. Ale ty, teď už se nemůžu vymlouvat na klacky a kamení, že nevidím. Nic jo, ty se uděláme i toulec. Tak jsem doma. Ty s tou se potkal jednu dýdi, jednu okurku, teda ale zvíře, ty ani jednu, ani jedno, nikde v lese nic, prostě ani kopítko. Takže, no to je zase vyzbírat, takže já se zahájím oheň a první teda
Především, jestli udělám zahrádku, se jako první budu potřebovat, protože si zase tohle produkci tí zeleniny. Brambor nemám, melou nemám. Počkej, ho říct, fajruje to tady ještě. Fajruje, když to tady můžeme vyměnit. Ježíš, má to nejde kam dát, takhle, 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 no jo, já mám ty. Ah, co mám dělat, co dělat dřív? Počkej, další. Sem darvem. Tak. Necháme to je dál a jdem lísovat teda. Ne, půjdem udělat první zahrádku. Počkej, kamení vem, tady teď máme železo. Olovo asi teď tak nepotřebuji. Budu se někam všichni vyházet tady. Je, tak pěkně jsem si tady srovnal, teď si to tady rozhází tady. Tohle, já jen tu železnou rudu asi nechám, když tak na ocel, nebo nutno. No, teď jsem se říkal, že vyjdou už ty železní ingoty, se sebou udělat super, tohle můžu. Kamení tam budu postupně pchát. Semínka, ty si asi nechám, ačkej, někde by měl být to, ne. Ještě další už můžeme udělat. Kurka dýně. Počkej, tak postupně, udělal se tyhle 10 věcí najednou. A jídlo, zahrádka, můžem prkno, hřebík, to by neměl být problém. Tak ona se dá přemístit, že jo, takže tu tady někde tam, zatím tady někde. Jednu, aspoň pět by to chtělo. Počkej, on tady vlastně i tu na zalejvání, no to bylo chytrý. Tady se aspoň jako pět třeba, se, proč to nejde. Já v tom asi stojím. Takhle. Tak to přemístím, nějaký pěknou zahrádku si. Vždycky mám naplánováno, hele, akorát prší, super. To aspoň zaleje prkénka, někde tuna. To je fakt, je, jsem si možná přehnal, vlastně dělal třeba i spoustu hřebíků. A momentálně asi žádný nemám. Ale měli by být na cestě, tak. Počkej, tady. Tady. Prkna, prkna máme. By neměl být problém. Hnedka můžeme dělat další. Šup, šup. To je nic. Prostě fakt se nepotkal ty jedinýho vlka. Jelena nic. Jsem šel domů. Tak, čekaj, dobře, tak. Zase tak nebude mít hřebíky, tak dvě prkna. Ještě ať mám aspoň takhle ty čtyři. Tak, teď hřebíky, hřebíky rychle honem. Potřebujeme, když prší, chci to využít. Ne, počkej, já mám sebe k šutru. Vlastně už dost, takhle, takhle, takhle. Potřebujeme ingoty železní. Tak super. Počkej, hřebíky, hřebíky, už mi zbylo čtyři, no tak. Je, potřebuji, nebo jsem tam mohl. Dobře, trošku urychlíme. Hodíme tam i tady tu rudu. Na ocel asi jak, já tím nic nebudu potřebovat, kašmaso už uschlo. Jo, vypadá to, že jo. Jídlo, počkej, na u sebe mám. Tohle. Ne, počkej, počkej, počkej. Blbě, blbě, takhle otevřít, tak. Co by mě co sníst? 17, spíš to vařený děla teď. Je trošku udržen tu zkazitelnost, tak. Je to všechno už tady to, teď to máme sušený zase všechno pro změnu. To vydrží nějaký čas, tak jo, s tímhle. Dobře, dáme to sušit. A vajíca, tam jsem neviděl nějaký recept nebo něco. Možná teda přibyl. A myslím, že jsi jenom syrový asi. A to přidá i nějaký ty proteiny, tuk. Či žádný název, no dobře. Ne. Když se podíváme, katapřeně tu jídlo. Vajíco. Slanina. Kaňoura jsem taky nepotkal, nevidím tady nic, jakože. Počkej, co tohle. Jo, slaninový koláš, tak přece něco přibylo, na co třeba vajíčko, aha. No, nevím, si uvařit, co asi zkazí do té doby. Dobrý. Hele, tam jít. Hřebíky první, akci sázet. Akci, tak. Něco vsázit. Tohle, tohle, je, tyhle se, já ně zapomínám, počkej, tak hřebíky. Tak, tak, super, aspoň jednu zahrádku máme. A další, skoro. Dobře, tak jsem plásnem tu dýni třeba, taková velká. Tak, a voda zalito, super. Čupr, hej, moje první tady. Farmářství se rozjíždí, jezidy. Tak, no dobře, a teď teda jsem chtěl tady začít nějak rýsovat, aspoň.
Teda na to třeba spoustu asi i klád. Nejenom prkin. Ježíš. Napadá, to musel asi z té stavět ty rovnou, žádný narýsování, ať se tam k tomu dostanu, když to chci mít jakoby trošku nad tou vodou. Musím začít spíš cestičkou nejdřív. Čekej, tak jak to uděláme? Kde nějaký místečko? Už tady, tady ten balvan mi tady vyloženě ještě překáží, tak. Čekej, já bych udělal. Čekej, základ. Základem je základ. Já nevím, jak to tady bude držet, nebo tady možná vysoko. Takhle ne. Čekej. Pravit výšku X a kolečko myši. Jestli to jako. No počkej, jako můžu, můžu, ale napadá spíš, se nemůžu dát, se mi tam nebou líbit asi ty stojánky úplně. No ty nohy od toho, jestli bych tam nechal spíš napojit strop, jako by možná mohl. Počkej, tak dobře, začneme nahoře, logicky. Počkej dolů, tady to třeba dolů. Já nevím, jestli tam vzít přímo jakoby od země úplně. Tady uděláme jakoby schůdky, jak to udělá schůdky, udělá jako berendičku, takže dejme tomu zhruba takhle. A teď ještě jak to mám, co se týče pravýho úhle. Možná spíš takhle bych to nějak, takhle bych nějak začal. To je první záchytný bod. Co, Albi? Měříme si. Tak dobře, Ečko. Tak, dáme rovnou takhle okolo. Či tady bych to chtěl jako podél celýho, abych to líp chránil. Si myslím. Tak. No a teď pojďte to napojit. Přemýšlím právě. Už odsaď bych to dělal jako bez těch nožiček, ale... Nebo tady ještě bych je klidně udělal. Jo, oni se prodlužují, dobrý. Teď jsem myslel spíš, já jsem půl napojíš to na postavený. Už tam dávat jako strop, jsem myslel. By ty nohy nebyly všude, to vypadá divně. Což se obávám, že bez... Nepůjde. Že to musí být stát jako nějaký zdi. Chápu, chápu. Takže tady budou všude ty nožky, jo. No, nevadí. Dobrý, ale já vlastně můžu rýsovat. Zatím. Je to dobře otočený. Směrem. Sem, jo. Počkej. Tak. Nebo jako vypřít. Stup, tak. A tady odsaď už dejme tomu bude začínat jako barák nebo něco asi možná. Jako nějaká verandička další, takhle no. To je základ zhruba, jak si představuju. Není to moc daleko tamhle. Jo, jo, vlastně na to je skočím. Možná o jedno blíž bych to udělal. Kolik tady bude potom jeden, dva, tři bude můstek vlastně, no tak. O dva jenom stačí ten můstek jakoby. Tady by byla jakoby nějaká okolo veranda a tady už by byl barák vlastně začínal tady vlazeť vlastně. Jo, asi jo, tak to ještě dáme dvě sem potom. Dobrý, jde se podívat, furt se to frčí. Musím spáky dřevo, ať furt máme. Tak, no, kolik máme hodin mimochodem? Pět, no, prší, bude tma. Já potřebuji ty řebíky, honem, honem. Prší, prší. Jen celé je. Počkej, dáme tam teda tady to, ať jsou další dva ingoty hned. A další ingot, ej, dám zahrádku snad. Tak, a to bude na dvě zahrádky hnedka. Ježišmarja, co pak? Žízeň jako prase. Dobře, sem dáme teda okurku a napijem se, doufám, že mám u sebe. Nemám, nemám, a doufám, že mám tady, jo, dobrý, tady je vody. Jdem se vařit pít. Pít, tak. Jo, to si vole nestíhám. Maso se chtěla sušit tady. Kuře, jo, to nemůžeme, jo, kuřecí řízek sušit. Oho, oho, dobře. Se asi rozpad na tom háčku, dobře, jaká upeču, no. Těžký, no, ještě teď tam bych, no, tak tu vodu uvaříme později. Teď je to jedno. Dobře, klaciček. Zapálíme. Maso, já jsem chtěl, že bych teď tady začal dávat dokupy, aspoň ten kousek. Stejně už bude večer, tma. Prší, ošklivo. Tu zahrádku, kaž kolik máme ještě semínek. Teda ty semínka by mohly být nějaký, jo, už tady mám kukuřice. Dobře, jak vezmeme kukuřici, ještě jednu dýni a ještě jednu kukuřici. Dobře, zatím, tak, jo, ne, ještě prší, dobrý.
Počkej, vyjáme dýni, tak. Tady prka máme, je třeba 8 prken a bude to. Aspoň základ zahrádky, 1, 2, 3, 4. 3, 4 akorát. Bing, je, a zrovna přestalo pršet, no nevadí. Tak, máme poslední hřebíci. Jo, vypadá to, že jo, několik šutrů sebe. Dost a dost šutrů koukám, ježiš. Nebo tak, tak. Když ty tady jak vyházím. Dáme. Jedna, dva, a dobře, ať máme ještě tak nějaký oforo, ty hřebíky, tak. Jsem neudělal ty spajky vůbec, o kterých jsem taky mluvil, nějak napadá. Nestíhám, prostě nestíhám. Je to fofr, tak. Čekaj, čekaj. Tady dáme jedno. Jo, na tom bude. Ono se to zdalilo, iž to nebylo dostavěný, super. Další kukuřice, tak super. Dobrý. Jaký základ je, bo by to chtěl meloun ještě určitě, brambory, ale ty nevidím, prostě tady ty plodiny. A zvíře, jaký, já chci mojí kůži. Pták mě nevytrhne. To nic, já jdu chvíli budovat a uvidíme se ráno. Ty koky, no, bude to dřina. Tak, máme druhý den ráno, já už jsem se teda postavil, tak nějak ten základ, tady jsem teda udělal schůdky nahoru, aby se tam, že samozřejmě nemůžete skákat s těma kládama na rameni, že jo, že abych tady vylez, no, už jsem začal tvořit další kousky a to nějaký prkra. Teď to chce hodně kácet, no, vidíte tam na té straně, už není jediný strom, jsem furt běhal tam, teď to asi začnu brát odsaď. Ale dáme si chvíli pauzu, mimochodem, máme ráno, kolik, 7, před chvíli mě naštívil první vambík, která byla ještě tma, tak já to asi nevidíte, ale zabil jsem ho jako ten plížej po zemi, tak se ho ubodal, ale už mě začali navštěvovat. Tak máme tady další potíž, zastavil se mi růst plodin, protože nejí zalito a já jelikož tady mám furt vodu pitnou, nemám jakoby pořád čím to zalejvat, vždycky to když vypiju, ale tak. Tak furt ještě mi co zbývá, jako můžu tou pitnou těho to zbytečně, čekám, jestli až nepršit, já to asi tu zeleninu zase tak nehoním úplně. Čekám, že nějakou, já se vyraší někde, takže ji utrnu již tak tak. Tak čekám spíš na déšť, no, uvidíme. Tak, no, tam jsem už zhruba ten kámen, furt tady tavím. Když nespím, tak tavím. A další ingoty, super. Tak, samozřejmě, ty stojí to prkra, že jo, stojí to klády, ty základy, takže prkra, to je, jsem tady měl takových zásobníků, jak už skoro žádný nemám. Klocky, já nevím, sem, ty, já ty kameny furt sbírám, furt nemám od nich pokoj tady. A jinak ten vambík mimochodem mi dal 3 úlomky železný, takže super. Hned se to taví rychlejš, tak to prkno, co teď? No, já prakticky chci tak začít stavět, ať tam fakt můžu začít stěhovat ty věci, tyhle, takže furt to chce klády, furt to chce prkra, takže asi začnu tyhle zase teď nadělávat, protože nevím, co jiný momentálně bychom spíchli nějaký vambík. No, třeba bych to zvíře, tak já čekám, že se nějak... Nazdar, podívejme se. Pěkně šišky tu, a to jaká frekvence teda, docela, no, ty asi si postavím, směral ty, hele, plechovka oleje, super, se tady postavím ty spajky teda jako první hnedka, teď zase, ty tak můžu tady schovat nebo něco, ty je zlikvidovat trošku, zajímavý, zajímavý, dobře, no já tady asi teda rozložím ty spiky zatím, čekaj, by tak mohly být, ne, tady rozhodně ne, tady pravděpodobně nábytek, ty počkej, stavby, už vím, stavby a tady jsou, jasně. Jsem se tak nepodíval, co potřebujeme něčky. Jestli udělám jenom takovou ohrádečku, tak kterou se vždycky schovám. Někam bude třeba momentálně asi tady přikážet, tak. Když tak, když bere i hůř. A zatím se neutrpěl šrám od těch dvou, zatím teda, no, tady od toho druhého, co dorazili, tak, tak, dobrý. Co to vůbec potřebujeme? Kláda, no, jasně, klacek pro vás. Jo, tady jsou těch surovin, já bych to sbíral, to vidím ty šutry, ty vado. Ale taky životě neodtěžím tady ty, co jsou tady, ty vado. Ty jich zbavíme. Dobře, tak moment, můžeme chtít forčky vyměnit, já půjdu. Vezmeme 3 provazy. Tak, a se nevím, počkej, no, když klacky budou třeba zrovna. Tak, kamení ho furt máme u sebe. Tak, tak, dobře, plechovku se tím. Třeba to jídlo, no, taky. Taky toho je dost. Plechovku se tím schováme, tohle tady odhodíme. A 3 provazy, 1, 2, 3. Kolik těch klacků, hergot, 5. Ale začíná pršet, super, tady dostat zeleně snad.
Kaš. Já to nepoberu. No. Jo, klacky jsou 4. Počkej, se valí nějaký. Tak, to, ještě se zbavíme lana. A tři kláry, to je jeden stromeček, no je to trošku 4K, já nevím, kolik mám těch klacků. Tak, no tady ty větší dávají víc těch klad. Tak jo. Tady tři zrovna. Tak, jsem překvapil, že přišel další hnedka tak brzo, ty. Další klacek, no já možná bavím všechny, nakonec nebudem. Počkej, tady. Klacky, tady tři klacky mi chybějí, dobře. Tak, no můžu to pak, nemůžu, nemám upgradeovací kladivo vlastně těma železnýma hrotama vylepšit, a zatím to takhle necháme být. Pak je nějak přesunu, aby mě chránili tamhle to moje obydlíčko, tak super. Super, zahrádka by se chtěla zalévat. Jo, všude voda, super. Budeme mít za chvilku vitamínu až, tak super. Vítkrát super, Albi. No, jak vidíte, prkrát teda nic moc. Když tam vezmu teda ty zbytky, co můžu. Takže začnu asi zase nadělávat tady ty suroviny hold, no asi už to právě pro mě bude mezi dílama. Počkej. Zdravím těch prken. Všechno prkra. Dobře, bude to asi už mezi dílama, takže já vám poděkuju za sledování tohodle. Potkali jsme první vambíky dneska, super. To je počasí, no, stane člověku by se někam nechtěl z toho baráku, šakle hnusně. Jsem tady u baráku. Pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, nepřijdete o to, jak nejprostě ta moje stavba. Já furt přemýšlím, teda jediný, co furt se nemůžu úplně, ne kámen, ty vole, co se nemůžu rozhodnout, ty, jestli tady tu cestičku, ten můstek nechám takhle ty tři, nebo jako jestli by už další barák začal odsaď, tak tam barák, jakoby, tady to bude, dejme tomu jakoby z právě plánu jakoby nějaká veranda a tady vlastně teprve až bude zeď baráku vlastně, že jo, tady na tom okraji. Jak to tam vypadá, no spíš ty moc už to zabírá, ty vole, ne, jak moc to zabírá místa. Už teď, no to je to kolik, já zase tak velký barák, já spíš to chci zřát trošku do výšky. Takže když bych udělal 1, 2, 3, 4 maximálně, tak budeme někde zhruba tady. Nedostanou se na touto stranu asi, že ne. Dobrý, já bych řekl, že asi tak to nechám. Tady to ještě tak, že uděláme, no vlastně tam bude ještě veranda dokola možná. Dejva, to je nerozhodnost, ne, dobře, posunu to, takhle. Nekončil už jsem, však chci, abyste měli představu, už asi teda máte, doufám. Z toho bího tady stavění. Tady prosím, takhle, ne, proč, ne, mi říkají, tam nepůjde zrovna. Proč tam nejde? Ty, co jsem udělal blbě. Tady to jde. Mimochodem došáhnete s tím docela daleko, podívejte kam až ty, já můžu připojovat furt, že tam bych došák teoreticky, takže dobrý. A tady, jo už tam jde, dobrý, super. Takže tak no, takže tady ta vlastně, tady ta lajna bude jako veranda před tím barákem. Tady bude zeď vlastně. Jeden, dva, tři, jak to je velký. Ale ještě šířkově, jestli to nechám tak, nebo jestli to ještě rozšířím, to je zatím takový narýsovaný. Ale už začínáte mít představu, ne určitě, tady bude prostě jako tady takovýhle molo. Co bude, asi nějaký zábradlíčko, samozřejmě nějak ty spajky tam nasázím, a když budu nabíhat, tak se na ně napíchnou. No, prýmá, tady pak začneme nějak rozkládat různý stroje, nástroje a tak všelijak. Takže doufám, že na dalším díle už se budu stěhovat nějak s těmi věcmi dovnitř pomalu, to tam začít skládat. Abych tam udělal skřínky na ty, na ingoty všelijaký, a tak už potřebuju, už se mi vyjdou krabice, tak co, máme hotovo, ještě ne, ještě furt není. Vyrostlo, nevadí, v dalším díle bude, no to už vlastně bude sklizero dávno, že se teď budu těžit celý den. Připravil, až se prkná, takže jo, tak jsem se dávno skoro rozloučil a furt tady vykládám. Jak nákladní vlak stojí a vykládá. Tak cajk, tady se mi furt nic nevejde. Tak jo, mějte se fajn a zdraví vás Alby, tady z toho, jo, už to je počasí. Tady z toho nepěkného počasí z Deinfected zvíře, teda mimochodem ty, furt jsem neviděl krom ptáka a jedné slepice. Prostě jedí. Vidím medvěda. Ježíš Maria. Jen to dořeknu, tak vidím medvěda. No tak. Od toho no tak jsem se rozloučil opět, ano. Od toho rozhodně stojím. Takže si ještě užijeme bitku s medvědem na závěr, jak jsem na tom zdravotně úplně 100%, abych ho nějak chtěl na sebe nalákat ty spajky schválně.
jestli to pomůže nebo ne. Ještě jako ubodáme. Jo, on běží. Ty spajky nic neudělali, teoreticky se jich nabodnu, že jo? Šup, co? Nejde, no, pojď. Ti pomůžu ještě takhle. Jau, ty jsi mě štrechnul. Ty jo, dělá ti to vůbec něco, ty spajky. A děláš něco ty mě, děláš. No, dobrý. Dobraš, tak máme tu kůži na závěr. Super, takže příště už si můžeme udělat toulec a vytáhnout luk. Dobrý, až poškodil mě lehce, ale dobrý, a potřebuji opravovací kladivo teda. Počkej, ty vole, to štreka, to se čeho zmá tu kárku. No nic, to už si teď udělám soukromí. Ježíš, toho masa zase. Vlastně díky za komentář Ovedovi, k tomu, že budu moc po zombících házet maso, když budu jít tolik tady. Čup. Naložíme. Čaprevé. To jo, no. To můžu, ale opečuju pořád ho spálím, a tě pořád je tvrdý jak podešev. Jako když normálně vařím prakticky, no, tak super, no, tak já už se asi opravdu loučím. Ne, ne, ne. Počkej, tak, jo. Opravdu loučím už po několikátý. Sahem se keravím. Ding. Ne, počkej, ečkem. Ding, to už tecáká. Ježíš, a kůže se mi nakonec nevyjde. No, baťohu, no dobrý. To se na potřebu. No nic, já už se to nějak vyřeším soukromí. Mějte se fajn, zdraví vás, Albi, ahoj.